Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Darkest Dungeon. Já jsem tady chvilku připravoval se na další výpravu, respektive dělal jsem tady pořádek v té naší soupisce, poslal jsem Senjina, Plamínka, Venua a Bruce na odstresování. Mareskot z nějakého důvodu tam furt je a nějak se jí nechce ven. Nevím proč, ale je to tak. Takže se tam hold mrská dál. Taktika, jsem chtěl taky poslat na odstresování, ale ono už, jak vidíte, nám máme docela málo peněz. Takže jsem ho předal. Kam jsem ho předal? Nikam, ono se to možná vylepšilo automaticky. Já jsem mu vylepšil zbraně na druhou úroveň, takže už má lepší ty pistole. Akorát si ho teda ještě nevezmu, protože ho chci odstresovat úplně. A my půjdeme teda na další výpravu. Ještě Jirku by to chtěl odstresovat, ale teďka fakt na to nejsou prachy. Budu potřebovat prachy na výpravu. Je tady v nabídce, tady máme Dufeje, ovšem toho už máme dvakrát, tohle hrdinu, máme jako Senjina a Rupíka, takže toho brát nebudeme, ale máme tady Kaena a máme tady Belekota, což je právě muž ve zbrani, kterého si zažádal Northampton. A mně se líbí právě tenhle Belekot, takže si ho najmeme. The raw strength of youth may be spent, but his eyes hold the secrets of 100 campaigns. Ne, propustit, přejmenovat. Přejmenujeme ho na North.cz. Což nevím, asi je potřeba, aby ostatní věděli, že z Česka. To je Žižka. Je to Žižka. Kolik můžu mít barev? 3, 4. Ale dáme tu první, ta první je pěkná. Tak, počkej, jak to, že se to, já musím asi dát enter, co, to jsou věci, člověk to hraje už kolik hodin a stále, tak budíš, super, dobrý, jdeme na to, no počkej, nejdeme na to, protože jsem chtěl ještě vybrat nějaký předměty, aby měli, takže budeme muset vzít někoho, kdo nemá předmět, hele, ten máš předmět, Rupík má předmět, Northampton, dáme ti nějaký předmět, co ti dáme? Muž ve zbraní. Hele, to seš ty? Tak to ti dáme, to přesně potřebuješ ty? Tak to je výborný. Hele, kniha intuice, to bychom taky mohli někomu dát, knihu intuice. Laře, protože to bude s náma určitě. Tak. A krvavý talisman. Plus 30% odolnost vůči krvácení. No ty si ještě musím rozhodnout, kdo půjde s náma. Jestli s náma půjde Ciller anebo Rupík, protože... No, Rupík je spíš dvojka, takže Ciller anebo North, respektive jestli Ciller nebo... Ciller musí jít na první pozici, protože když ho přetáhnou, když ho zatlačí zpátky, tak půjde na druhou, kde ještě může bojovat. Ale kdyby byl na druhý a zatlačí ho do třetí pozice, tak jsme v háji. Takže Ciller musí jít na první pozici a Northa dáme na druhou pozici. Tam může ještě dělat pár věcí na té třetí případné pozici. Takže toho vezmeme sebou. Cillera vezmeme sebou. Nebí může být na čtvrtý pozici, což je super. Takže ho dáme na čtvrtou pozici. Může sám sebe léčit. A vezmeme Laru na třetí pozici. Tak to je krásný. Komu dáme? Nebí mu máme nějaký předmět. Ten nemá nic. Ale Nebí mu dáme proti krvácení, tak výborně, nastoupíme, takže jak jsem to říkal, Ciller první, North druhý, Lara třetí a Mibi čtvrtý, dobrý, tak to je poměrně opět takový jako lehce neskušený tým, nebo no, North a Hampton, North a Mibi, Mobi, hele Mobi, počkej Mobi. Měl jsem tady ještě jednu žádost na pojmenování na Godrika, takže Mobi bude Godrik. Tak. A Lara a jedině Ciller jsou taky lehce zkušení. Lara je nejzkušenější z celé družiny, to je povede. Dobře, no já musím někam, že jo,
kde to není moc drsný, protože ty naši hrdinové nejsou vůbec vůbec nějak jaksi zocelený bitvama. Střelkyně zkuší, no to je sice krásný, ale to je k ničemu. Krvácení plus 15 léčebné dovednosti, to by, hele, a dokumenty, to potřebuju. 100% bitev, no to je, hele, pahorkatina, sakra, nemá někdo strach z pahorkatiny, strach z pahorkatiny má taktik. To je jasný, Rupík, ne, kdo tam jde, Ciller. Pomalé tasení, dobře, to je v pohodě, North. Anémie, šoky, dobře, Godric, strach ze, tak on je to psovod a on má strach ze zvířat. What the fuck? A Lara... Laru musíme vyléčit. Laru musíme vyléčit, tohle to je špatný. Lara je na tom špatně. Dobře, ale půjdeme sem, protože tady jsou tyhle ty zajímavosti. Takže půjdeme sem. Jednu lopatu, 10 jídla a... dvě pochodně, 12 jídla a 10 pochodní. Zvýší energie psa, tohle odstraní sniti před chorobami, dobře, jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Furt tak nějak netuším, kolik je, řekněme, nějaký ideální množství těch věcí, toho jídla, toho, těch loučí a takhle. Ono pak asi záleží hodně na tom, jak jsou na tom ty vaši hrdinové, protože že z toho, v tom boji tady těžíte i z toho, že, ale už ticho, že máte trošku míň toho světla, protože vám pak se zvedají odměny. No, kdo má nejvíc zdraví? 35, tak ty to otevřeš, kdyby to náhodou byla nějaká past. V pytli je mapa, hele, v pytli je mapa. Pche. Jak pche? Průzkum. Vidíš to? Koukej, mapa. Jedna bitva, druhá bitva. A druhá? Pytel je prázdný, no, aspoň, že je prázdnej. Jdu dál, běž, Cillere, běž, já ti věřím. Ne, past, únik, výborně, skvěle. To bude zase, Ciller bude představovat, se bude ukazovat jako jeden z nejlepších, ale musíme to použít. Protože musíme zase zpátky, to je hrozný. Tam nebylo nic, tam jsme šli úplně zbytečně. Teď nás čeká bitva teda tady. Tady nás bude čekat bitva, což není úplně nejlepší. Tak, jdeme tam. Hnedka na začátku nás čeká. Tady bude kousek. A nás vybafnou červy zase nějaký nusný a pavouk. Cillere, Lara jde na to. Lara by mohla dát morový granát, ale to je na dvě poslední pozice, takže to úplně nevychytáme. Zkusíme takhle, a výborně. Lara už je zkušená. Hele, Godriku, ty jsi chaotický hřev, snížení stresu. On snižuje stres. Nice. Bychom mohli teďka ze začátku, protože to si myslím není tak hrozný. Tak bychom mohli takhle trošku snížit stres. A sakra. Odolnost, výborně, výborně. Hele, na tyhle dva. A double kill! Ciller! Ciller! Ty bláho, Cillere. V pytli je kořist. Dva dokumenty, 1000 zlatáků a pochodeň. Pochodeň hnedka použijeme. Co je tohle? Starý strom. No, vyzkoušíme, tam bude past určitě. A jedovatý smolo! Odolnost! Ciller, ty bláho, Ciller. Ty kráso, hnedka takhle za začátku. Jdeme dál. Sakra, Ciller, já nechci pokoušet to štěstí, ale zatím ti to vycházelo všechno, kořist. Smaragd, Onyx a lopata, výborně, máme dvě lopaty už. Co nás čeká, teď nás čeká další tohle, teď máme plus stres, plus průzkum. A když máme ještě nižší, tak tam je vlastně, že jo, tak tam je ještě odměna větší z těch bojů. Ale teďka před stresem si teda přidáme pochodem, protože nechci mít tolik toho stresu. Dobře, hele, teď nebudeme odstresovávat, teď ho vyzkoušíme do útoku. On má lízání ran, což se vylečí sám hrdina. Cílová píšťalka.
A tohle co dáme, útok psa na tohle parchanta. Výborně, hafánku. Krvácení ještě, no to je krásný. Norte, Norte, jak to, že krvácíš? Přes tu zbroj a štít. Přidá depku. Dá za 15, ty kráso. A to šmejda kuchnu, protože on bude přidávat depku. Musíme, nemůžu ho kuchnout, sakra. On je na dvě pozice. Můžu borový granát, ale to už je jedno, tam má krvácení toho. Ciller ho nezabije, ale dá, že by ho zabil Nord. Musíme kuchnout hafa na nějakýho. A, za 6, no, krvácení, super, ale aspoň krvácení. A koho utočíš na Laru? Ne, ne, za 3. Krvácení, všichni krvácejí, no to je špatný. To je špatný. Zap toho parchanta, nebo tu blbku tady vzadu. A Ciller double kill, že by? Ne? To byl nádherný zásah, Cillere. Norte, vyhni se, vyhni se. K čemu máš ten štít, Norte? K čemu máš ten štít? Únik! Godriku, co ten tvůj hafan? To, že se netrefil. Bojové létky vylečí, snětí krvácení. Hele, sněť krvácení, vylečíme. Tak, super. Vylečeno, paráda. Norte, ty už to prosím tě, už to tady rozsekni. Velení. Ten pes je nějaký neskutečný. Cillere, ukaž jim to. Tak, výborně. Ciller, musel ukázat, jak se bojuje. 75 zlatáků, to je teda katastrofa. Krvácení, jak dlouho ještě? Dvě kola za dvě poškození, no to je hnus. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Muset dát najíst tomu. Nortovi. Norte, hele, napapej se. Napapej se, Norte. Budeš potřebovat sílu. Tak, co nás čeká tady, to nevíme. Hlad. Jak to, že hlad? Teď jedl, Lord. Ale, pochodeň. Už máme zase stres. Se krvácí. Ou, co to je tohlensto? Děsivá podobizna. Hele, děkuju, nechci. Vezmeme lopatu na to. Výborně, už jsme se naučili, jak se to používá. Prostě nejde otevřít, tak. Už konečně vím, jak se používá lopata. To je taky super. Další místnost. Sakra, druhej parchant. Použijeme druhou lopatu, ještě, že máme dvě. Ještě, že jsme jednu našli. To nám akorát tak vyšlo. Paráda. Bedna obsahuje rodinou. A dva dokumenty! To je přesně to, co jsem potřeboval, dva dokumenty. Stres zase, použijeme pochodeň. Hele, už jsme těsně před koncem, takže to nevadí, použijeme pochodeň. Moc potvor tady není teda, to je super. O, super no. Mohlo by... sakra, to není super. To je špatný. Na toho parchanta s puškou, anebo na tohle obrovského parchanta? Hele, s tím si poradí Ciller snad, na toho parchanta s puškou, protože ten bude... Počkej, jak to, že... Jo, aha, on zabírá dvě místa. Aha, já si už to chápu. Bude krvácet aspoň, super. No, s tou puškou zraní všechny, to je jasný. Proto po něm chci jít co nejdřív. I když budeme muset asi se dostat prvé přes toho Norte, tyjo, taková darda normálně. Vedle Ciller. Tohle je lepší, že to je jeden cíl. Vedle Ciller, cože? Ach jo, Ciller. Jednou to přijít muselo. Hele, asi ho vyléčíme. Sice je to poslední boj a asi to nebude tak hrozný, ale... Všechny dáme krvácení. Zase na všechny bude útočit. To je v pohodě. To je dobrý, to mi nevadí. Výborně! Oba, Norty, Ciller se vyhnuli. Hele, ty jsi minule pěkně trefil, tak... Za 6, no to ujde, to není špatný. Cillere, teď se předveď. Za 13, nádherně.
Zase nás všechny zasáhne, to nám ale nevadí, protože jsme docela v pohodě. Cilere, ale ty... Ty už tady bohužel nikoho neto. Musím se posílit. Tak, ty kuchni, jo, on nemůže, no, aha, on nemůže, sakra, vyléčit Laru, sebe, za jedna jenom, jo, sakryš, no, to je ono to spíš to, ono to spíš odstraňuje to krvácení, tohle kuchneme, ne, sakra, pejsku, proč, Cilera za 8, cože, krvácení ještě, no to si zdovolil hodně ty parchante. Tak, Lara, co? Ne, zase bude střílet. Tyjo, to vypadá docela... Ne, on nemůže, ty bláho, on nemůže. Všechny posílíme. No, to je jedno, to bude kuchat mrtvolu, to na tom nesejde. Zab ho už, jak to, že zase? Godriku, ty bláho. Nemůžu, zase nemůžu, musíme vyléčit. A to je léčení za jedna, tak ne, krvácení můžu vyléčit, to je super. Tady. Tak. A ještě jednou, jo, můžu. Můžu dám ten morový granát aspoň. No, výborně, ho to zabilo. Tak, super, paráda. Co jsme to dostali? Citrín, 550 zoťáků. Super, korec. Není tady ještě nějaký ten? No je tady truhla přece, tak musíme otevřít truhlu. Psach je tvůj a je 4 erby a 2 dokumenty, no to je krásný, tady ještě něco, už tady asi... No ještě tady je jedna místnost. To už ale, mě už se to ale nechce riskovat. Mě už se to ale nechce riskovat, protože máme teďka štěstí docela, takže ho nebudem pokoušet. Kolik jsme získali peněz? Prosím, hodně peněz, 4000, 3000, 7000, to je docela slušný. 6 dokumentů, 4 erby, to je krásný. A talisman chirurga, 15 léčivné dovednosti. Samý pozitivní, prosím, pozitivní. Nymfománie, no nevím, jestli to je zrovna pozitivní, ale jo, hele, plus 20 přijaté úlevy stresu versus nevěstinec, nebo v nevěstinec, těžko říct. A neklidná mysl. Ježíš, Lara, ty bláho, ty... S tebou je to špatný, já ti musím poslat do sanatoria, hele. I can still see their angry faces as they stormed the manor. But I was dead before they found me. Hele. And the letter was on its way. Hele. Krčma, Venoa. Tady jsem, já jsem na tohle z toho zapomínal. Jsem to nečetl. Počkej, Senjin, opatří se, přichází kvůli návalu citu a štědré náladě o 1000 zlaťáků. Senjine? Co to je? Co? Přichází kvůli náladě, návalu citů a šedré náladě o 1000 zlaťáků. Děláš si ze mě srandu. Jsme snad nějaká charita, nebo co? No ty vole. Ty kráso. Opas, Maresko se prožitím slasti. Aha, krčma Venoa. Venoa se po pár partičkách hazardních hry zbavil 69 jednotek stresu, což mu moc nepomohlo teda, ještě mu zbývá dost. A Briu zažívá nezapomenutelnou noc a vytváří si pouto nový rys milostná a jo, navíc Venoa se zbavil paranoji, což je asi blbý, protože to je... Nebo je to dobrý, nebo je to blbý? Se nepodívám teďka. Dobře, tady je jakoby... Červená, tady je jako žlutá, tak jestli to je ta dobrá vlastnost, to jestli to je ta, nevím. Dobrý rysmilostná aféra, krčma Brius. Amizí masochismus, hele Venoa. A to asi to je ta špatná, nebo to byla ta dobrá, já nevím. No každopádně se to zbavil a každopádně je to takový hrdina, který mi je tady celkem na nic teďka, protože to ten stres je hodně špatný. A on hodně stresuje ostatní, což je blbý, tak já ho budu muset asi nějak vylifrovat. Dobře, hele, Plamínku, ty už se půjdeš odstresovat. Zvrácené choutky, nemá dovoleno chodit do davestince.
Ty čuně. A navyšování stresu v zátoka. No, to bys nemohl jít pak do zátoky, plamínku. Půjdeš do sanatoria. Za 15, ty krása. Je to zařízení potřeba, to víš, že plamínku je to potřeba, je to potřeba plamínku, je to proto je dobro. Hele, Norte, ty si půjdeš šoky, kde se učí ochromení. Míru se učí krvácení, no to dělá tohle jen to, že jo. Ochromení, anémie, ne? Dobrodruh z pahorkatiny. Dobrodruh z pahorkatiny, takže s tím, s Nortem musíme na pahorkatinu. Norte, hele, půjdeš si asi odstresovat tady někam. No, tak nevěstinec ti zabral tady parchant, mimozíš si jak rád, jak fuj. Pojď se napít. Taktika ještě potřebujeme. Ježíš, taktik, ty nemůžeš do hospody? What the fuck? Můžeš do kostela? Můžeš do kláštera jenom. Sakryš. Dobře, taktiku, tak se odstresuj tady. A Jirku ještě musíme někam hodit. Jirka je antikvarián, no, Jirka je ale jenom takový podpůrnej, což se mi teďka moc nějak extra nehodí do našeho týmu. Ti budu muset otevřít tyhle ty vlastnosti, na to teďka moc nemám prachy. Hele, já tě zatím tady nechám. A musíme to vymyslet jinak. Máme někoho novýho? No já mám 12 lidí, no, takže soupiska je plná, no, takže... Nemáme vyloženě úplně jako... Hele, Pipin, to je úplně novej. Hledač šašek. Šašula. To je takovej, jakože může být... To je takovej docela naprd. Tak hele, kašlem na to. Já jsem se koukal, leda, že by tam byl rytíř, tak bych ho mohl vzali, protože po něm je scháňka, Werewolf ho chce, nebo respektive ho chce Honza, myslím, že ho chce pojmenovat jako Werewolf a ještě musíme, že ho Darlona druhého potomka, Darlona prvního, staršího Darlona. Akorát mladej se ještě asi nevyrostl do věku, kdyby se s námi mohl vydat na výpravu. No, já se pak tady podívám ještě na ty cechy a na ty kováře a ještě něco upravíme, protože máme nějaký prašule, tak budeme moci něco vymyslet s hrdinama a pak se vydáme příští epizodě na další dobrodružství, který snad taky dopadne takhle dobře. Můžeme se vydat, že zase s Godrikem, můžeme se vydat možná s Maresko se vydáme, se Senjinem a možná, že by zase s Cillerem. Uvidíme, nějak to poskládáme, já vám zatím děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Darkest Dungeonu a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.